Čaues, ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Jak vidíte, tak dneska kapánek netradičně. Povíme si totiž, jak bych se já choval ve světě Harryho Pottera. Taky si povíme, kam mě asi zhruba zařadil moudrý klobouk a tak dále a tak dále. Všechno, o čem dneska budeme mluvit, tak nebo respektive co si ukážeme, protože před sebou mám počítač, tak máte i v popisku videa. Tudíž si to můžete i sami vyzkoušet a můžete mi potom do komentářů dát vědět, jak jste na tom vy. Nebudem to zdržovat a jdeme na to. Tak, já už před sebou mám počítač a začínám listovat na stránce, která se jmenuje Wizarding World. Já jsem ji našel i jako Pottermore, protože tak se to podle mě dřív jmenovalo, nebo respektive tak jsem o tom slyšel. Na téhle stránce máte takovou jako záložku, takovou stránku, kde si můžete udělat vlastní test, kam by vás zařadil moudrý klobouk. Já už jsem tím testem prošel, čili bohužel vám nemůžu úplně ukázat, jak to zhruba vypadalo. Ale jak vidíte, moje barva a moje kolej je Hufflepuff neboli Mrzimor. Takže já svůj styl musím asi trošku přeměnit. Jako jo, mrzimorský věci mám. Ale jsou to jenom trenky. Takže i když je budu mít třeba teď zrovna na video, tak se mi nechce vám je ukazovat. Nicméně vidíme, že jsem zařazený do Mrzimoru. Otázky v týhletý, v tomhle vlastně testu byly jako dost na tělo. Bylo to, jestli máte radši třeba les nebo řeku, jestli máte radši tmu, světlo nebo svítání, stmívání a takhle. No já jsem teda si zvolil to stmívání, ale samozřejmě jsem nemyslel Twilight. Pak tam byly i otázky typu, kdybych si mohl vybrat nějakou schopnost, jako neviditelnost nebo čtení myšlenek, vracení se v čase a tak, tak co bych si vybral. Popravdě už nevím, co jsem zvolil, myslím si, že neviditelnost. No a tak nějak jsem se postupně proklikal až k tomu, že se moudrý klobouk rozmyslel zařadit mě do Mrzimoru. Postupně tam máte i taky, jo, jednak si samozřejmě můžete tady navolit svý oblíbený, your favorites. Třeba můj oblíbený charakter, Bellatrix Lestrangeová. Oblíbený kouzlo Stupefy, neboli v Česku Mdloby na tebe. Places and Transport. Tak moje oblíbený místo by byly asi Bradavice. A to z toho důvodu, že bych je strašně rád celý chtěl prozkoumat. Jako mít poberdu v plánek a všechny prozkoumat. Tady mám i hůlku. Jakou mám hůlku, jo? Tak vypadá takhle a dobře, buď to můžu zkusit přeložit z angličtiny, anebo si to takhle přeložím a zjistíme, že máme borový dřevo s vlasem jednorožce, 10¾ palce a podajnou pružnost. Super, takže to je moje hůlka, vracím to zpátky do angličtiny, ať nečítuju. A pak si tady zvolíte i patrona. Tohle mě strašně překvapilo, jednak je úplně skvělá ta, řekněme, interakce nebo hra, kdy si jako toho patrona postupně volíte. Jdete tím lesem a máte to tak jako 3D, prostě vyloženě jako ta kamera prolítává pod kmenama a mezi stromama, je to super. Strašně mě překvapil ale výsledek, protože já osobně se koňů bojím, nebo z nich mám možná jakoby respekt, ale právě proto o to víc mě překvapilo, že kůň, jak vidíte, je můj patron. No, a na základě tohohle jsem se rozhodl, že udělám i takzvaný Would you rather, neboli co bys radši ve světě Harryho Pottera. 30 plus otázek, nearly impossible, což znamená skoro nemožný. Protože ale, jak vidíte, celý web je v angličtině, tak abych se úplně neznemožnil, já se možná znemožním už jenom tímhletím kliknutím, abych se ale úplně neznemožnil, tak to přeložím rovnou do češtiny, ať nám to líp funguje. Co vy na to? Tak, jdeme na to. Jak bych se choval ve světě Harryho Pottera? Kterou milovanou postavu byste během bitvy o Bradavice raději zachránili? Fred Weasley nebo Remus Lupin? Remus Lupin byl, myslím si, daleko zkušenější čaroděj, černokněžník, takže bych asi zachránil Remuse Lupina, a to z toho důvodu, protože tady píšou během bitvy o Bradavice, aby nám ještě dokázal pomoct, aby jsme ty Bradavice opravdu uchránili. Takže volím Remuse Lupina, stejně jako 40% lidí. A jdeme dál. Raději byste strávili Vánoce v Bradavicích nebo v Doupěti?
Dope je sice voní takovou tou rodinnou atmosférou, ale jak už jsem říkal na začátku, já bych Bradavice celkově chtěl hrozně rád prozkoumat. A myslím si, že u Vánocích je na to úplně ideální čas, protože právě většina studentů odjíždí pryč. Doufám, že i profesoři teda. Takže já dávám Bradavice. Stejně jako 64% lidí, to je úplně skvělý. O, tady máme krásnou hůlky. Tak, na které zahraniční kouzelné škole byste raději studovali v zahraničí? Jo, tak tohle nám nepřeložilo, ale tak my rozhodně víme, že je to, že jsou to krásnohulky a Kruval. Doufám, že Kruval je Durmstrang, protože tam bych teda mnohem radši studoval než u krásnohulek. Takže dáme si Kruval. 29%. Dobře. Čtvrtá otázka. Kde byste raději strávili víkend? Vesnice Prasinek anebo Příčná ulice? Jo, tak to by záleželo na tom, kolik bych měl peněz. Ale víte co, i kdybych ty peníze neměl, já třeba hrozně rád chodím do Comics Pointu, jenom tak se koukat. Teď ne. Takže dáme Příčnou ulici. Fakt jo, jenom 37% ku 63%, to je divný. Ale fajn. Jakou kvalitu byste raději měli? Hermionin mozek, jasně, jakože jako asi schopnost, dobře. Hermionin mozek a Harryho odvaha. Já si myslím, že Harryho odvaha je rozhodně můj tip. Tyjo, a překvapuje mě, že je to jenom 29%. Odvaha je, si myslím, v kouzelnickém světě daleko důležitější než vědomosti. Ale možná se pletu a 71% lidí je blíž takový té realitě. Co byste raději vypili? Elixír života s kamenem utrců. Felix Felicis, tekuté štěstí. Žít věčně, to je lákavá nabídka. Nebo lákavá představa. Ale myslím si, že tekutý štěstí bude zajímavější. Stejně tak pro 80% lidí. Raději byste byli metamorfomák jako Tonksová, nebo animagus, takže zvěromák, jako Sirius a profesorka McGonagallová. Já bych si asi zvolil zvěromáka. Metamorfomák se může změnit na cokoliv, ale změní se jenom kromě očí. Všechno kromě očí si dokáže změnit. Které byste raději jedli, takže co byste asi raději jedli? Lahůdky z vozíku Bradovického expresu, domácí jídlo od paní Vízliové. Dovedu si představit, že paní Vízliová umí skvěle uvařit bramborovou kaši a sekanou, ale lahůdky z Bradovického expresu nikde jinde neseženete, takže jdeme do Bradovického expresu. 42:58, tady je to poměrně těsný. Koho byste raději měli jako bratrance? Popadní obra. Zkusíme to dát do angličtiny, co to udělá. Grob, jo, takže dráp. A Dudley Dursley. Ježišmarjano, tak i když nerad, protože Dudley byl poměrně nesympatická postava, teda až do relikví smrti. Možná, že jste neviděli takovou tu vystřiženou scénu, kdy Dudley, kdy už je poměrně vlastně po tom útoku mozkomoru takový... tak přijde za Harrym a vlastně... jedinou větou, kdy mu řekne pro mě nejsi přítěž, něco takového, tak se vlastně celý ten charakter té postavy najednou úplně mění. Takže rozhodně lepší, než mít bráchance nebo brat. Dáme Dudleyho. Tyjo, překvapivý výsledek. S kým byste raději popadli máslové pivo nebo máslový ležák a s kým bysme ho asi raději pili? S Hagridem anebo se Siriusem? Vzhledem k tomu, že u piva se často povídá. A mě by fakt zajímalo, jaký to je v Azkabanu. O čem tak člověk přemýšlí a tak. Tak dáme Siriuse. Do kterých novin byste se raději přihlásili? Quibbler, denní prorok. Takže asi denní věštec a Quibbler podle mě by mohl být Jinotaj. Na Jinotaj jsem asi nikdy úplně nedošel, nebo ještě jsem k tomu nedozrál, řekněme. Takže půjdeme do bulváru. Denní věštec. Na které akci byste se raději zúčastnili, nebo které akce? Světový pohár ve Fanfrpálu, svatba Billa a Flair Weasleyových. Svatba je dobrá žranice, ale já na to nevypadám, že jo? Já bych šel na Fanfrpál. O jakou výzvu turnaje tří kouzelníků byste se raději pokusili? Záchrana milovaného člověka před mořskými panami, krást dračí vejce. Ne, rozhodně ne draka. Mořský pany. Ale 42% lidí má odvahu jít do draka.
Které z Hagridových magických tvorů byste nejraději vychovali? Draka Norberta a nebo Klofana Hippogriffa? Hippogriffa. 82% lidí to dalo taky. Otázka proč? Při představě, že si ho vychováte, půjdete za ním do garáže nebo do stáje a tam si ho jen tak jako pohladíte, ukloníte se a pak si doletíte na nákup, to je fajn? Samozřejmě to hrozně zlehčuju. Koho byste raději měli jako laboratorního partnera ve třídě lektvaru? Neville Longbottoma anebo Draka Malfoye? Neville má velkou zkušenost v oblasti bylinkářství. A to si myslím, že i s těma lektvarama může dost souviset. Dáme si Nevilla. Které rande byste raději vzali na vánoční ples? Jo, znamená to prostě, koho jako doprovod bych měl radši na vánoční ples. Dobře, tak to je otázka pro holky, což jsme mohli pochopit možná už z toho obrázku, kdy Krum Hermioně líbá ruku. Cedrica Diggoryho nebo Viktora Kruma? takže já bych si asi vybral Kruma. Ty jo. No jo, Cedric je pro holky asi možná pohlednější, no. Koho byste raději na týden sledovali v jejich práci? Hagrida, hlídače bradavic a učitele péče o kouzelná stvoření. To může být zajímavý. Artura Weasleyho, vedoucího úřadu pro zneužívání mudlovských artefaktů. Hagrida. Kterou nekompetentní třídu učitelů v Bradavicích byste raději absolvovali? Cože? Obrana proti černé magii se Zlatoslavem Lockhartem. No, tak to je hodně nekompetentní. Věštění s profesorkou Triloniovou. Rozhodně věštění. Které cukrovinky byste si koupili na Honeydukes? Dobrý. Vertíkové fazolky. Vzhledem k tomu, že v předchozím videu jste viděli challenge s vertíkovýma fazolkama, tak automaticky volím čokoládovou žábu. I kdyby mi tak jako tady Harrymu měla vyskočit okrem. Pokračujeme, už jsme u otázky číslo 20. Kterého z nelidských společníků Harryho Pottera byste zachránili? Dobbyho, domácího skřítka anebo sovu Hedwigu? Oh, tak dobře, tak tohle je první otázka, u který mi dost sedí ten název, že téměř nemožné raději otázky, jo. Dobbyho, který má zároveň i jakousi kouzelnou schopnost, anebo sovu Hedwigu, což je prostě domácí mazlíček, nosí ti poštu. Jo, já mám hrozně rád získávání autogramů dopisovou cestou. O tom už máte i některá má videa. Tady znovu takhle v kartičce máte odkaz na to nejsledovanější z nich. Takže já dávám sovu Hedwigu. Ah, 33%. Nevadí, já jsem se svojí volbou spokojený a věřím tomu, že by mi dopis přinesla daleko rychlejc než Česká pošta. Jaké zaměstnání byste raději měli? Bystrozor anebo profesionální hráč fanfrpálu? Bystrozor. Oboje je nebezpečný, ale myslím si, že Bystrozor si užije daleko víc než hráč fanfrpálu. A je Dolores. S jakým darebákem byste raději sdíleli vlak? Lucius Malfoy a Dolores Umbridgeová. Já nemám rád falešní lidi a bohužel z Dolores Umbridgeový ta faleš jenom čiší. Lucius Malfoy. Paráda, 89% lidí by v tom vlaku zřejmě jelo taky. Který nepříjemný pocit byste raději zažili? Týden nosit viteál a rostoucí všechny kosti v jedné paži? Ne, radši bych nosil viteál a hotovo. 50-50, hodně hustý. To by mě zajímalo, sice jsem zařazený do mrzimoru, ale fakt by mě zajímalo, co zlýho se ve mně skrývá. A jak vidíme tady třeba obrázek Rona, tak v něm se skrývalo hodně překvapivý zlo. Raději byste byli čaroděj, mudla, Squib. Squib není čaroděj. To bude podle mě moták. Moták, jako byl Argus Filch, že vlastně můžete žít v kouzelnickém světě, ale neumíte kouzlit. Takže to já volím. Protože mudla. S jakou kouzelnou rostlinou byste raději... který kouzelní rostlině byste raději čelili? Ďáblova léčka nebo Ďáblovo osidlo, že jo, to bylo to z toho prvního dílu. A Whopping Willow, tak to mi napovídá tady ten obrázek, že to bude zřejmě vrba mlátička. S tou bych se asi nerad setkal. Ďáblovo osidlo, jestliže stačí jenom to, že se uklidníš a necháš se tím sežrat, tak dáme Ďáblovo osidlo.
kde raději dovolenou. Skvělý Google překladač prostě. Bill and Flair's Beach Cottage Shell Cottage. Lasturová vila, vila a Flair. Kempování v Dýnově lese. Lasturová vila. Pokud byste si musel vybrat, a pozor, už je to tady i velkým písmem, od kterého obřího tvora z tajemné komnaty byste se pokusili utéct? Aragog nebo Bazilišek? Jo, z tajemné komnaty asi jakože z toho dílu teda, protože jinak v tom případě by Aragog byl nesmysl. Bazilišek je jeden, takže dáme asi Baziliška. Byť teda má hodně vytříbený sluch, ale zase Akromantule má spoustu dalších malých synů a dcer. Takže dáváme Baziliška. Ke kterému magickému nástroji byste raději měli přístup na týden? Síť Flu? Ty vole, dobře, zpátky do angličtiny, pojď mi. The Flu Network. Dobrý, tak to mi moc neporadilo. Pober tu v plátek. Tak ho zvolíme, protože nevím, co je to druhý. Které byste raději měli? Dobře, Brumbálova myslánka, hodiny paní Vízliové na sledování rodiny. To je až nehezký špehování. Pober tu v plánek vlastně taky, nevadí, dáme si vyslánku. Ta by mě jako i opravdu víc zajímala. Kterou z těchto alternativních relikví smrti byste raději našli? Kámen vzkříšení nebo bezovou hůlku? Bezovou hůlku. S kterým z těchto nešťastných milostných zájmů 6. ročníku byste raději chodili na rande? Otázka je úplně divně formulovaná, ale řekněme, že tomu nějak rozumíme. Cormac McLaggen a Levandule Brownová. Tím, že jsem kluk, tak musím logicky odpovědět Levanduli. Navíc mi přišla i sympatičtější než Cormac. Ve kterém obchodě byste raději měli nákupní horečku? Je, to zní hezky. Honey Dukes, medový ráj. Weasley's Wizard Wheezes. Takže čarodějnické kouzelnické kejkle, myslím, že se to tak jmenovalo. Pojďme do nich. A stejně jako 83% lidí. Ne. Tak tady už je jenom reklama, anebo bude ještě něco? Bude ještě něco? Ne, už nic nebude. Tím pádem jsme i u konce tohohle videa a já budu strašně rád, když mi do jeho komentářů napíšete, jak jste třeba hlasovali vy, do jaký koleje jste vlastně vy třeba zařazení. Mějte se pěkně a budu se těšit zase někdy na viděnou. Čau. Samozřejmě nezapomeňte kliknout na odběr.